Dalším bodem, bodem čtvrtým tohoto jednání, je prodej nebytového prostoru v čísle popisném 744 Vlčících nad Vltavou. Nebytová jednotka v čísle 744/102 v KU Vlčice nad Vltavou byla oceněna znaleckým posudkem číslo 2947/49/2015 inženýra Richarda Potyčky na částku 254 922 korun českých, jako cena v místě obvyklá. Prostor je nevyužíván a klade nároky na údržbu. Na základě rozhodnutí zastupitelstva byl zveřejněn zájem pronájmu nebytového prostoru za účelem provozování služeb pro občana. Přihlásili se dva zájemci, prodej krmiv a masáže. Po zjištění, že prostor není možné z hygienických důvodů provozovat, je tam absence WC, od nabídky tyto ustoupily. Otevírám diskuzi k bodu 4. Já bych se ráda zeptala, jestli jsou tam nějaké ještě další informace, nebo jestli máme nějaké zájemce o koupi toho prostoru. No zatím nemáme zájemce, protože my chceme tady schválit záměr, že to začneme teprve inzerovat. Ten my jsme neinzerovali, že to chceme prodat. My jsme bez rozhodnutí zastupitelstva na majetek prostě nemůžeme pověsit. My jsme vyřešili akorát záměr pro nájmu, jak tady znělo pro služby pro veřejnost. To je jasné, že máte, že nikdo nereagoval na tento záměr zveřejnění a obvinění, protože ještě zveřejnění nebyl. Ale ptám se proto, nebo ne proto, ale snažím se zjistit, jestli nemáte nějakého zájemce a jestli teda nebyl nějaký impuls pro to, máte pravdu, že to nebytový prostor prodat. Protože když skončila paní Horáková nájemce, nebo pan Horák, to bylo toho DVD půjčovny, tak přišla s tím, že to koupila za 50 tisíc. Vlastně a to je asi už rok stará informace, když prostě ona končila s tím pronájmem. Ale v současné době, jak se ptáte, není mě osobně znám žádný potenciální zájemce. Nikdo se nepřihlásil. Druhý dotaz k tomuto. Jednal jste s vlastníky těch bytů v tomto domě, jste o ten prostor měli zájem? My jsme oficiálně s někým nejednali, ale myslím si, že tam v minulosti byl nějaký dotaz, že se by to mohli koupit, ale samozřejmě nemohli jsme jim tomu nic říct, dokud není schválený záměr zastupitelstva. Zhruba před dvěma lety, domnívám se, se obrátil jeden z občanů, pravděpodobně z družstva toho domu, s tím, že by to chtěli využít. A až to teď nabyde, tak až dojde k tomu, tak samozřejmě nebudeme nic vyhovovat. Můžu se zeptat, jestli paní doktorka dětská náhodou... Ustavili jsme ji, nemáme to. Děkuji. Ano, paní technickou, technický dotaz, jestli teďka zmínili, že bez schválení zastupitelstvem, že může být záměr nabídnout prodej, bude se tam postupovat v různých případech, kdy nejprve bude záměr zastupitelstvu, že bude něco prodej a teprve potom to bude vyvěšeno například. Tak ono je rozdíl, když v podstatě někdo požádá o nějaký podorej, anebo když jako nikdo nepožádá, a my za své vůle bychom chtěli něco hodit na trh, to bychom neměli. A principiálně je to pořád o tom samém, že se jedná o moje technická, který nejdřív měl bych projevena vůle, vlastně ta zvůle, že má na starosti zprávu technického majetku, že je vůle něco na vůle. A ne obráceně, že jenom protože na to požádá, tak se rovnou vyvěšujeme. Tak taková žádost, než se projednala na zastupitelství, musí být zveřejněná, že jo? Jakož vám to mě rozdíl. Ale každopádně to rozhodnutí je v moci zastupitelstva, to na tom se nic nemůže. Protože v okamžiku, kdy je požádáno prodej, tak výzva, kterou vyvěšujete, zní, město bylo požádáno tak o prodej. Nikoli, ne že vyzýváte, že pokud má někdo ještě další zájem, že se může přihlásit. A to se může přihlásit, co? Ano, ale to z té výzvy obvykle nevyplývá. A proto se domnívám, že je to tímto způsobem vyvěšováno jako zavádějící. Byť ten výklad,
směru není jednoznačný. Ale z hlediska transparentnosti by bylo jistě lepší ten postup zvolit tak, jak jste ho dneska naznačovali. Jo, ale jako opravdu ty případy jsou různé, to je prostě nějaký prostor. Když někdo požádá o pozemek, který léta užívá, který má v podstatě zaplacený, tak tam asi není předpoklad o nějakých metrech čtverečních, není předpoklad, že by to jako pozemek. Já bych si dovolil jako předsedající schůze požádat, pokud máte peníze jako nějaký návrh, jak by to mělo být nejlepšíme. Tak navrhuji, abychom na příště, když budeme rozhodovat o pozemcích nebo objektech ve vlastnictví města, aby nejprve o tom jednalo zastupitelstvo, než bude zveřejněna výzva o možnosti prodeje, ponájmu nebo něčeho zmašlená, která podpadá do tvrdce rady, ale z hlediska prodeje městského majetku, aby nejprve to projednalo zastupitelstvo, než bude vyvěšen záměr. Obecné rovně, ano. Obecné rovně, ano. Budeme diskutovat nebytovém prostoru ještě. Ano. Ještě dotaz, usnesení zmíní, že rada města doporučuje schválit záměr prodeje té nebytové jednotky za cenu nejvyšší nabídky s možností od prodeje odstoupit v případě nízké nabídkové ceny. Tam se na tu nízkou nabídkovou cenu, to je ten strop. To je tam třeba proto, aby se nestalo, že někdo nabídne těch 50 tisíc a my to prodáme za 50 tisíc, aby jsme asi neměli. Měla by tam být nějaká formulace, že nabídková cena by měla být jaksi v souvislosti s nějakou odhadní cenou. Neměla by se výrazně odlišovat od toho tržního hledu. No já nevím, mělo by se dát první to. No, my prostě nemůžeme udělat soutěž, že jsme vázáni do té nejvyšší nabídce pro rady. Když budeme mít jednu nabídku za 5 tisíc, druhou za 50, třetí za 10, aby jsme to prodali za 50, protože nemůžeme. Proto je to, to zveřejnění prostě, aby bylo férové, jak jsem říkal, době, tak by tam měla být tato možnost naše. Aby pak říkali, že já jsem měla nejvyšší cenu, abyste mi to neprodali. Ale nemůžeme tam specifikovat, že to bude třeba 80 tisíc, to by bylo absolutně nemožné, nějak limitovat. My pak musíme zvážit prostě, do jaké míry můžeme to prodat, aby jsme neporušili prostě cenu místního bytu, kterou určuje ten znalecký posudek, který třeba je nanesená. Já si myslím, že kdyby ten záchod tam šel nastudovat, tak to paní Horáková právě o tom mluvila, že nedá, že by to tam záchod měla. Ona právě jako, když to stavila, vzala nebo se nějak upravovala, tak ta možnost tam nebyla a potom to jako skončilo. Navíc ještě my nejsme už dneska majitele baráku, jako to už není jako když jsme byli majitele do těch. My už tam máme jenom tento sklíp. Tak jo. Ordinace taky samozřejmě, ale jako to se asi nebude napojovat do ordinace ten zákon. Jasně, ale ten podíl města, tak jo. K tomu bych tedy řekl, že není určitě technický problém současně tedy vybudovat nějakou metodou záchodu, to by asi šlo. Ovšem byla to jedna z takových argumentů těch, kteří to chtěli koupit, nebo tady není záchod, ale ještě. Takže to není úplně klíčová věc, šlo by to, určitě by to šlo. Ale nevím já, my se zabýváme prostorem, který v současné době místo nemá k využití, takže tak, bude to tam nabízí. Jako mluvím pořád vlastně o tom teď, myslím se, že by bylo prostě fér nejprve oslovit vlastníky těch bytů v tom domě a jednat s nimi o tom, že má město tento záměr. A myslím si, že bychom měli opravdu nejprve tento krok udělat a teprve poté zveřejňovat oficiální záměr na úřední desce. To si trošku protiřečíte teďka. To asi ne. Právě před chvilkou jsme od kolegyně řešili, že taky to jsme to neměli dělat. A teď říkáte teďka pravý úpad. Já bych to řekl. A skutečně oslovíme. My můžeme samozřejmě přiklonit. My se můžou přihlásit, že jo. A říkám, to je úplně proti té teorii teďka. Přestože máme zájem určitě našim lidem vyhovět, takže přestože si to může každý přečíst, tak je upozorníme písemně tím o tom, že jim dáváme na vědomí, že toto usnesení je. No, aby to oni měli. Tak, další dotazy k nebytovému. Usnesení 4 zní,
Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje nebytové jednotky číslo 744/102 v KU Lipčice nad Vltavou za cenu nejvyšší nabídky s možností města od prodeje odstoupit v případě nízké nabídkové ceny. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti? 1, 3, 4. A zdržel se 3.